bez milosti po všech zrádcích, napomáčích, kolaborantech. Systematický odboj. Máme za sebou 40. reprízu a musím vám říct, že jsem dnes žasl, jak daleko jsme od začátku pokročili. Před 68. Beckett, dneska Fučík. Ty si svoje místo najdeš vždycky, viď? Nemáte náhodou u vás na STB soutěž krásy? Prosím. Vytrolil. Tady je zavřeno, počkejte! Je to teatr? Divadlo. Jo, vidím, kamaráda! Za všechno může on? Za všechno! Pitomček, kdyby si sundal tu uniformu, tak se nic toho nestalo. Nic! Ty vole! Vy jste přišli na moje narozeniny! My jsme ho chtěli potrestat. Tady nejseš na divadle, ty debile! Všichni jsme seci. Odfuj! Jdi ode mě! Promiňte, já už nemám kde brát. Zdravstvuj, tovaryš, husa. Kde se zabiju? Smrt všem zrádcům! Odbor!